Vojto, máte za sebou dva těžké zápasy doma s Pardubicemi venku v Třinci. Dokázali jste z nich pozbírat 4 body. Tak jaká je spokojenost s tímhle výsledkem? Tak mohli jsme mít 6 bodů, takže škoda toho, ale jako 4 doby dobrý. A nevím, no, s Pardubicema těžký zápas, vedli jsme 2-0 a měli jsme to prostě dotáhnout do vítězního konce. Bohužel Pardubice srovnali, pak vedli 3-2, pak jsme to dorovnali na 3-3 a pak bohužel jsme dostali gól v prodloužení, takže škoda toho a v Třinci prostě těžký zápas, bojovnej a 3 body, no, 3 body doma. S výhledem do těch dalších zápasů, zvlášť asi tebe jako obránce potěší ta nula v Třinci, protože to se často nestává. Jo, tak určitě, že ještě v Třinci, že jo, a Třinec prostě těžký soupeř, jak jsi prostě říkal, no, a bez nuly, že jo, bez gólu a za 3 body, no. Teď vás čeká doma Olomouc, soupeř, kterého hodně dobře znáte, houževnatý soupeř, který ale letos má velkou sílu i do útoku, tak co očekávat? Jo, tak bude to, že jo, náročný zápas jako vždycky, jako každý. Musíme se na to dobře připravit, koukneme nějaký video a vyhrajeme. Spoluhráči v poslední době hodně mluví o tom, že je důležité věnovat se vlastní hře, nevěnovat se tolik soupeři. Předpokládám, že to bude asi stejný recept i proti Olomouci. Jo, tak jak jsem říkal předtím, prostě, že bojovný zápas, možná to bude i playoff, že jakoby zápas. Že všichni víme, jak Olomouc prostě dokáže hrát a jak jsem říkal předtím, no, uděláme pro to vše, aby jsme vyhráli. Budeme držet palce, díky moc. Díky.